Po delší době zdravím všechny příznivce uzení a výroby domácích produktů. Dneska bych vám chtěl ukázat uzení bůčku. Zabíjel jsem minulý týden svoje čumníky, jelikož už zabíjačku jsem vám ukazoval, takže jsem nenatáčel. Bůček budu udit z toho důvodu, že všechno ostatní maso jsem si dal rozdělil prostě na klobásy, doma mrzáku, na řízky a tak dále. A bůček ten si nechávám úplně celý na uzení. Zabil jsem dvě prasata, jedno mělo v živém 150, druhý 210 kg, takže opravdu toho bůčku je hodně. Bůček jsem nakrájel, Eliško, podíval jsem, dneska totiž natáčí moje dcera. Bůček jsem nakrájel na takovýhle špalíky a zalil lákem. Ten lák je dělaný jenom z rychlosoli a z vody. A poměr jsem dával 30 litrů vody. Do těch 30 litrů vody jsem dával necelý 2 kila soli. Je to tam naložený už týden, na ten bůček by ani tak dlouho nebylo potřeba. Jo, je vidět, že tam prostě kde, jo, jak je to krásně červený to maso. Občas je to potřeba promíchat, to je jasný, aby se prostě protočilo maso, aby to naložilo na sobě. Teď budu maso napichovat, co mi nezbyde u háčky, protože dneska to opravdu hodně, tak navážu provázkem. S nimi tady bude pomáhat Eliška, protože to je dnešní hlavní pomocník tadyhle. A jinak ještě jsem chtěl říct, že dnešní video nebude nějak obsáhlý, nějak dlouhý, protože ty základy člověk už zná, že jo, i z mých videí, takže to prostě vezmeme fofrem, no. No, je vidět, že to je bůček z toho 2 metrákového čůňka, je to prostě opravdu kus masa, jo. Krásně prorostlej, jo, je to prostě nádhera, no. Tak jo, takže já si to jdu napíchat, jdu si to navázat, to maso. Necháme ho chvilinku okapat z toho láku, aby jsme to neměli moc slaný. Strčíme do dírny. Nebo respektive, až to tam budu dávat, tak se zase ozvu. Tak, maso jsme nalili na háčky. Jednu část už jsem tam pověsil před chviličkou do udírny, protože by se mi to takhle celý nevyšlo naraz. Takže tohle je várka na háčkách. A tady mám se další várku, která je na provázkách, které jsme tady s Eliškou navázali. Takže to dáme do udírny, ten zbytek. Tak, pojď sem, Eličko, ale. A je také důležitý prostě se snažit to maso, aby se moc nedotýkalo, pokud možno. Takže to pěkně rozendat po kouskách. Tak. Čím méně se bude dotýkat, tím samozřejmě lépe. Jo? Tak, dáme tam další. Je rozložit i váhu na té tyčce, ať nám to nepropadne. Poslední. Tak, zase pěkně rozendáme. Tak, nevím, jak to Eliška natáčí, snad dobře. Tak, jdeme kameru. Tak, teď to tam pěkně všechno máme nandaný. Topit se bude opět břízou, jako tradičně, že jo? To už každý, kdo moje videa sleduje, už ví, že bříze je můj nejoblíbenější strom na uzení. Je tady 6 tyček a tady dole je máme po nějakých 7, tam hoře máme po 8, takže to je 3x8 a 4, no,
Nepočítá, no prostě každý, když bude chtít, tak si spočítá, kolik dali dvě prasata jenom v bůčku. Ale je to čistý bůček, nic jiného. Tak, zavřeme ujírnu. Já si dojdu přiložit a za chvilku si řekneme dál. Od teďka začíná samotný proces uzení. Maso jsme před chvilinkou nadali do ujírny. Kouř krásně tahem mizí v ujírně. Můžeme se na to i podívat. Je to tak. Jo, takže krásně nám to tady udí. Teď z kraje se budu snažit držet teplotu tak kolem těch 50 stupňů. Víc ne, klidně může být míň. Protože bůček jako takový sám o sobě dost mastnej. A já teď ten první proces bude vlastně jenom čistě uzení, čistě prostě kouř. Nechci říct, že budu udit 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin. Je to prostě jenom o tom se do té udírny podívat a kouknout, co to maso dělá. Jo. Vlastně po tom zauzení, když se ještě jednou otevřu, jo, tak potom zauzení samotným začnu zvyšovat teplotu a to samozřejmě vám se k tomu řeknu za chvilinku víc, až na to přijde. Bůček se budu snažit vyudit tak, aby byl jakoby rovnou ke konzumaci, jo. Prostě ne, že když se koupí bůček v krámu, tak se ještě musí péct nebo i dovařovat. Jo, to určitě ne, chci to prostě mít, aby to bylo rovnou ke konzumaci. Takže ta teplota po tom uzení, po tom samotném zakouření bude velmi důležitá, jo. Nesmí být ani málo, aby jsme to neměli syrový, a nesmí být ani moc, aby nám prostě z toho ten omastek nezačal kapat, jo. Takže tohle samozřejmě si řekneme potom za chviličku, po těch pár hodinách, až na to dojde, no. Jo, takže teď tam ještě malinko přidám dříví, aby jsme tam dostali tu teplotu k těm 50 stupňům. A tam se budu snažit držet. Tak, tady vám chci ukázat moji velkou pomocnici, která mi tady osekává kůru. Je to šikulka. Možná zase budou nějaký rejpalové, kteří budou říkat, je, takhle malý dítě člověk nechá pracovat se sekirou. Ale to už je potom každýho věc, jak se k tomuhle postaví. Já jsem zastáncem toho, že to se mládí naučí ve stáří, když najde, a opravdu začínala už brzo s těma věcma, takže je to šikulka, mám k ní důvěru a nemusíte mít obavy, že by si nějak ublížila. Ví, že prostě tam nemá strkat ruce, že to má dělat tak, aby vždycky tam, kam seká, aby tam bylo jenom dřevo a ne ruka. No, docela jí to jde. Jinak, když bych se ještě vrátil k tomu, k té opatrnosti u malých dětí. Já když jsem byl malý, všichni už od 3 let jsme měli kudličku v kapse, takzvanou rybičku. Samozřejmě jsme se moc krát pořezali, je to normální, ale to je takový život. No. Jo. Dneska jsou děti, kteří ve třech letech umí na počítači to, co já neumím v 50. A to mi připadá jako opravdu velká škoda. Jo? Takže komentáře typu, že jsem blbec, že nechávám takhle malý dítě pracovat se sekirou, prostě u mě neprojdou, to říkám dopředu, jo? Tak, všichni vidíte, že to Elišce jde, tady už osekala jeden špalíček, jo? Tak, no a je vidět, že i to, že má Eliška i sílu, protože ta držet tu sekiru v jedné ruce nebo i v obou, jo, a krásně mlátit. Ať si to každý zkusí, není to nic jednoduchýho, jo. Je vidět, že se i tváříčky trošičku zarudly, to je od práce a to je v pořádku. Tak, Elišku, tu ručičku nahoře tam nedrž. Postav si to vždycky takhle, hele, aby ti to dobře stálo, najdi si to místo, pak tam nemusíš mít ruku, jo. Tak, já děkuju svojí pomocnici. Uběhlo 5 hodin, když jsem začal kouřit do masa. Po 5 hodinách to maso vypadá zhruba takhle. Já vůbec netuším,
jak to bude vypadat barevně na tom videu. Ale je vidět, že maso už je červený. Tak zavírám. Teplota byla, jak jsem říkal, kolem těch 50 stupňů. A teď začnu pomalinku přihřívat. Začnu měnit velký špalky, které dávaly hodně kouře, za drobnější dříví, nebo jak to mám nazval, prostě nasekaný, který je drobnější, nasekaný, který by dávat víc tepla. Samozřejmě i malinko méně kouře, ale to už prostě k tomu dříví patří. A tu teplotu budu zvyšovat zhruba tak na těch 70. A zase budu koukat, uvidím, jak dlouho, jo, a potom se ta teplota bude ještě navyšovat, jo. Takže zatím teď po těch 5 hodinách to budu dávat na těch 70. Budu tam dávat drobnější dříví, který líp hoří, dává méně kouře, prostě dává víc tepla. Takže za chvilinku zase po pár hodinách na to mrknem, jak to vypadá. Uběhly další 3 hodiny. Snažím se držet teplotu tak těch 70, maximum 75. A koukněte, co nám to udělalo. Teď se svítí i sluníčko, takže je to trošičku jiný pohled. Jo. A dalo by se říct, že v tomto stavu, jakým je to teď, pokud byste chtěli bůček péct nebo nějakým způsobem vařit, tak úplně postačí tak, jako je to do teďka. Jo. Já jsem říkal, že chci, aby ten bůček byl teplně zpracovaný, prostě jedlej, už jenom spojí u dírny, takže budu pokračovat ještě v uzení a teplné úpravě, abych to nazval úplně správně. To znamená, že z těch 70 půjdu na 80, 85 maximum, to je maximum, a budu udít dál. A samozřejmě nejjednodušší by bylo poznat, že už je to hotový tím způsobem, že by se strčil teploměr doprostřed masa. Nicméně já takový teploměr nemám, takže nejjednodušší způsob, jak poznat, že je to hotový, udělat probu. Jo. Mám tady bůčky, které jsou i bez kosti, je to takový ty, vlastně co se říká paždíku, jo. Takže tam stanu, zaříznu, aniž bych musel krájet kosti nebo sekat. A podle toho uvidím, jestli už mám maso prostě teplně upravený, tak k přímé, vlastně přímé konzumaci, no. Možná se malinko zakoktávám, ale je to zase tím, co každý pochopí, že od rána už těch pivíček bylo hodně. Takže a to prostě k uzení patří, no, to jako si nebudeme namlouvat, tak to prostě je, no. Jo? Takže také to vypadá po dalších 3 hodinách, kde jsme drželi teplotu kolem 70 stupňů. Mírnej kouř. A další vlastně vstup bude zase po několika hodinách, kdy budu zkoušet, jak vlastně samotný ten výrobek je nebo není vlastně hotov. Jo, a než se k tomu vlastně ještě dostanu, tak jenom ukázka toho, že teď je potřeba dávat tenčí dříví do vohínku. Někdo může mít delší kouřovod, potřebuje toho dřívího víc. Jo, prostě to si každý musí osát sám a podle toho potom reagovat. Jo. Takže já mám dříví takovýhle, jaký mám. A je krásně vidět, jak to mizí prostě v kouřovodu, jo, takže něco řešit. No. Jo. Vždycky mě učili,
Možná už jsem vám to někdy povídal. Učil mě starý řezník, pan Pessinger, že jak mám velký výrobek, ať je to uzený maso, ať je to klobása, nebo prostě cokoliv, jo, tak podle toho se odvíjí tloušťka toho dřívího. Jo. To znamená, jestliže mám jemný párky, tak opravdu tenký podmínka, jestliže mám klobásy malinko širší, když dělám takovýhle špalky masa, tak zase tlustější. Jo. Je to takový nepsaný pravidlo, který samozřejmě lze dodržovat, nelze, jo. Je to prostě pan mistr, nebo byl, pro mě to byl pan mistr, Jirka Pessinger z Písku, to jste ho znali, určitě mi dáte za pravdu, že lepšího odborníka tady na Písecku prostě nebylo, no. Je to můj učitel a já jsem mu za všechno, co mi naučil, opravdu vděčný, takže to jenom na vysvětlenou, jo, jak je to s těma, s tou velikostím, s tím velikostím toho dřívího, no. Jinak, jak jsme si říkali už před minulým vstupem, tak velký špalky dávají hodně kouře, méně tepla, tenčí špalky dávají méně kouře a zase více tepla, jo. Takže je opravdu třeba reagovat podle toho, jak se situace vyvíjí. Tak a teď už opravdu zase po několika hodinách se ozvu. Tak, celkově už mám v udírně bůček nějakých 12 hodin. Předtím jsem říkal, že budu dělat probu, že to prostě vyzkouším zakrojit a ochutnat, aby jsem věděl, jestli už prostě je hotovo. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to dělat nebudu. A z jednoho prostého důvodu. Protože tadyhle Eliška mi sebrala kus masa. A normálně ho tady celýho porcuje. Takže pokud stojí Eliška a je chutná jí to, tak asi nebude co řešit. Nicméně já tam ten bůček samozřejmě ještě nechám. Budu topit ještě zhruba tak hodinu, dvě. Na závěr, až než půjdu spát, tak tam ještě samozřejmě přiložím. Takže ta teplota v té udírně ještě bude daleko větší. Nebo ne daleko větší, ale samozřejmě ještě tam vydrží díl. Takže nějakých 15-16 hodin určitě nebude od věci. Jo. Takže, jak říkám, no, nemá se mu dělat prubu, že to takhle seberu tadyhle, jo, prostě baští. Dělá, kdyby už ho ti nejedla, viď, co? Vokusuje to maso z té kosti, no jo, no, to je celá Eliška. Je to masažrout, tak. No, ale zase umí si vybrat, vybrala si to libový, a možná takovýhle tlustý by asi nebaštěla, to je mi naprosto jasný. Vyzná se v tom, vybrala si prostě libovej kousek. No. Tak jo, takže pro dnešek to bude všechno. Já ještě zítra ráno nakrojím nějaký kus boku, dám to na talíř, abyste viděli, jak to vypadá. Je mi samozřejmě naprosto jasný, že fotka nebo video prostě nemůže nahradit realitu. Jo? Tak to prostě je. No. Spolíhám teda na to, že mi budete věřit a že to prostě tohleto uzení takhle funguje. No. Takže prozatím se loučím. Ani nevím, jestli ještě zítra do toho budu něco povídat. Pokud jo, tak se rozloučím zítra. Pokud ne, tak se loučím už teď. A zase u dalšího videa se budu těšit.